dobrý den. V dnešním díle si objasníme, co je to funkce a řekneme si, jaké jsou způsoby zadávání funkce. Na úvod zde máme napsanou definici funkce. Funkce nějaký předpis, který každému x nějaké množiny d, což je podmnožina reálních čísel, přiřazuje právě jedno reálné číslo y. My si můžeme funkci představit jako nějaký automat. A do toho automatu hodíme nějaké číslo a z toho automatu nám nějaké číslo vypadne. Můžeme si to představit jako automat na kávu. Do automatu na kávu hodíte minci, vypadne káva. Do funkce dáte vstupní hodnotu, kterou značíme x, a uvnitř toho automatu se něco bude dít a vypadne nám z toho automatu číslo, kterému říkáme y, nebo funkční hodnota v bodě x. Takže ta vstupní x je vstupní hodnota, je to vstup, neboli odborně tomu říkáme argument funkce. A také se tomu říká nezávislé proměnná. To, co nám z té funkce, z toho automatu vypadne, je y, nebo se to značí funkční hodnota v bodě x, a tomu říkáme hodnota funkce. Nebo závislé proměnná. Závislé proměnná proto, že ta hodnota toho y závisí na tom vstupu. To, co do té funkce dáme, tak na tom závisí to, co z té funkce vyleze. Tak a teďka si řekneme, jak může být zadána funkce. Tak. Nejběžnější zadávání funkce je funkčním předpisem. Funkční předpis je ve tvaru třeba y se rovná 3x. A co nám tenhle funkční předpis říká? Vemu hodnotu, nějakou hodnotu x, v tom automatu se třikrát zvětší a vypadne nějaká hodnota y. Konkrétně, když dám do toho automatu číslo 1, vypadne mi, neboli přiřadí se číslu 1 funkční hodnota 3. Když dám dvojku, strojnásobí se hodnota podle té funkce a vypadne nám 6. To je jeden ze způsobů zadávání, další úplně kompletní vypadá takhle. F je jméno funkce, x znamená argument. A rovnice y rovná se, dáme třeba nějakou jinou funkci, 2x na druhou plus 1. X je argument funkce, y je hodnota. F je jméno té funkce, většinou se značí f, a x znamená argument. Další způsob zadávání funkce je tabulkou. Máme tady tabulku, první řádek je označen x, což je argument funkce nebo nezávislé proměnná. A je to ten náš vstup. Takže do té funkce vstoupí jednička a na výstupu máme dvojku. Do té funkce vstoupí jednička a na výstupu máme dvojku. To je jako by to y neboli výstup. X je trojka, výstup, y je šestka a tak dále. Když se na tuhle tu tabulku podívám, tak vidím nějakou logickou souvislost, kterou umím popsat mezi tím vstupem a výstupem. A já tady vidím, že ten výstup je dvojnásobek vstupní hodnoty. Takže můžu napsat i funkčním předpisem tuhle tabulku y rovná se 2x. Máme druhou tabulku. Na vstupu máme čísla 1, 3, minus 1, 3 a 0 a na výstupu máme 1, 3, 1, 3 a 0. To znamená, tady vidím, že mohu tuto tabulku napsat taky
předpisem Y rovná se absolutní hodnota X. Neboli vstoupilo-li tam číslo kladné, vystoupilo číslo kladné, vstoupilo-li tam číslo záporné, změnilo se v číslo opačné, neboli podle definice absolutní hodnoty. Absolutní hodnota z nuly je nula. Tak a máme další, poslední tabulku. A tady mám čísla. K číslu 1 přiřazená funkční hodnota 1 a tak dále. Mezi těmito čísly já neumím najít žádnou logickou souvislost, ale odpovídá to definici funkce, protože každému x je přiřazeno právě jedno y. Takže tohle je taky zadání funkce. A další způsob zadávání funkce je grafem. My vidíme první graf, označím osu x a osu y. Podle definice funkce každému x z nějaké množiny, x vidím na ose x, je přiřazeno právě jedno y na, tady máme na ose y. Takže když se podívám, tak vidím, že třeba číslu 1 je přiřazeno číslo 1. Na vstupu je jednička, na výstupu taky. Pak třeba na vstupu je trojka a na výstupu je trojka. Mohu napsat pro každou konkrétní hodnotu třeba, že funkční hodnota v bodě 1 je u nás 1. Funkční hodnota v bodě 3 je podle naší funkce, našeho grafu 3. Tak máme tady další graf funkce. Graf této funkce je lomená čára. Podíváme se, jestli odpovídá náš graf definici funkce. Definice funkce říká, že každému x z nějaké množiny d je přiřazeno právě jedno y. Dvojce je přiřazena trojka, tady vidím. A každému x, které tady vidím na tom grafu, je přiřazeno právě jedno y. Takže ten poslední, ten graf je opravdu grafem funkce. Tak a teďka pár příkladů na procvičení. Máme dány dva grafy a máme rozhodnout, zda se jedná o graf funkce nebo ne. Tak podíváme se na první obrázek. Definice funkce říká, že každému x je přiřazeno právě jedno y. Podíváme se tady třeba na číslo 2. Číslu 2 mi je přiřazena jedna funkční hodnota a dole by byla přiřazena další funkční hodnota, což je v rozporu s definicí funkce a tudíž tenhle graf není grafem funkce. Ten spodní graf, je to část paraboly, odpovídá definici funkce. Každému x je přiřazeno právě jedno y, takže je grafem funkce. V druhém příkladu máme dány dvě tabulky a máme rozhodnout, zdali ty tabulky zadávají funkci či nikoliv. Podíváme se na první tabulku a tam opravdu každému x je přiřazeno právě jedno y. Podíváme-li se na druhou, vidíme, že je problém. Jednou je na vstupu číslo 1 a hodnota, dostaneme dvojku. A v té samé tabulce je na vstupu číslo 1, ale výstupní hodnota je 4. Neboli jednomu x jedničce jsou přiřazeny více hodnot než jedna, tudíž toto není funkce. Tak a nakonec ještě poslední příklad. Máme zadány funkčním předpisem dvě funkce. Y rovná se odmocněna z x. Tady každému x je přiřazeno právě jednoznačně jedno y. Toto funkce je. A v druhém příkladu máme tady plus minus x. To znamená, byly by přiřazeny jednomu argumentu dvě hodnoty, což není možné, odporuje to definici funkce, takže toto funkce není.